Žáci mateřských, základních a středních škol ve Vsetíně se mohou zúčastnit výtvarné soutěže s názvem Namaluj rally. Vernisáž s vyhodnocením se uskuteční 20. března 2017. Výtvarnou soutěž vyhlásil pořadatel 36. ročníku Valašské rally, která odstartuje v březnu. 38 nových parkovacích míst, z toho dvě pro vozičkáře, vybudovalo město Valašské Meziříčí mezi ulicemi Nádražní a Seifertova. Částečně se tak zmírnil akutní nedostatek parkovacích míst v této lokalitě. Nový je také přístupový chodník a LED osvětlení. Městskou pokladnu stavba přišla na 2 miliony 800 tisíc korun. Volejbalistky VK Austin přivezly ze Šlapanic 3 body ve druholigovém dvojzápase, nejdříve podlehly 3-0. Ve druhém zápase oplatili soupeři porážku 3-1. Na domácí palubovce se představí 26. listopadu proti celku z Ostravy.